od Úsvitu éry družic? Vesmírná válka nyní představuje největší hrozbu života vůbec. Má boj o kontrolu nad novým bitevním polem ve vesmíru? Přichází nový věk obrany, ochrany majetku a prosazování nadvlády ve vesmíru. Široké důsledky na základy naší společnosti. Vesmírné síly. První nová větev americké armády od doby, co bylo před skoro 75 lety vytvořeno letectvo. Úsvit galaktických válek. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.